Nacházíme se na jezeru Borek, na místě číslo 7. Koncem března jsme lovili tamhle na 15, kde se nám podařilo lovit jenom jednoho 13-kilového šupíka a jinak samý velký cejny. Odjížděli jsme zklamaný, ale s vědomím, že to prostě takhle občas bývá. Ne pokaždý se zadaří a prostě je to vždycky můj Tommy nebo ryby. No a tak jsme zde znova a co můžu říct, tak máme 8 ryb, největší 19,40 kg. Máme tady takovouhle mambu. Vesměs samý šupíci, fakt nádherný ryby a záběry chodí teda až večer nebo spíš po půlnoci až na jednoho, to byla výjimka. Hned po příjezdu, půl hodiny po zavežení, 13-kilový lisáč. Fakt moc pěkná ryba. Přišlo na aktiv Mulberry od Scoot Carp. Jinak nejvíc záběrů, vlastně skoro všechny, chodí na Waftersku, Big Boss, 24. Ještě vlastně to obaluju do pasty a do té pasty dávám trochu černého pepře. A na Stringer od Cooper Products jenom pár kuliček v Big Bosse a fakt to šlape. A 16,5 kilový šupík nad ránem, tak ten se rozjel tamhle od bojky po nějakých 12 hodinách na balansku od A-Bajtu R1, k tomu jsem ještě dával kousíček plovky, banánu od A-Bajt a zase punčoška, trošku kajonu a stringer s pár kuličkama. Do lodičky dávám vždycky, 5-6 kuliček, trošku drcenýho partiklu, trochu řepky, hrubou sůl a vždycky nějaký bustřík na to a poletky od Štega na to bojlí, takže jako fakt to jezdí. Dvanáct 49 na Big Bosse v Aftersku. Krásný šupík. Takže tu máme další hodně živýho kapříka. Něco málo přes 10 kg. Za chvilku má přijet kolega, parťák, tak tady budeme ve dvou, se na to těším, pogrilujeme a doufám, že nachytáme ještě spoustu pěkných ryb. No tak nám držte palce a jdeme bojovat. Tak kamarád a parťák Peťa dorazil. Pomalu se to tady všechno dává dokupy.
Všechny pruty jsou ve vodě. Budeme ohřát párek. Oblohu křižuje jedno letadlo za druhým. Mazec. A Peťa má záběr. Moc to nejde, zase nějaký. Rozjeď hochu. Tak tohle nás tady trápí. Peťa to čeká na záběr. On tam není, ale. Píčo, to pustil. To je možný. To normální. Normálně pustila ta ryba, vole. Já myslel, že tam už je, vole. Takže zdravím. Máme tady sobotu skoro poledne. Máme za sebou poměrně úspěšnou noc. Včera za mnou přijel parťák Peťa. No a co vám budu povídat? Prostě si udělal osobák. 23,5 kg, nádherný šupík. Předcházel tomu záběr, zdolával kapříka cca 8 kg. To ránu se rozděl druhý prut, zasekávám, no, zdolávám. Peťa podebírá, pouští kapříka, přebírá prut, no a po krátký zdolávačce odebírám takovýhle monstrum. Nad ránem ještě vlastně za zmínku stojí 1580 lisec, taky moc pěkná ryba, do toho menší ryby, takže jsme se moc nevyspali. No a mě až kolem 10. od ostrova, když jsem to tam převezl, tak vyjel 13-kilový šupíček. Na Big Bosse, Wafters, perfektní 24. Krásný pomalý záběr, nádherná od ostrova, Wafters, Big Boss, magnet. Ale musíme ušetřit tu tamku. Jako nástrahy používáme od Schud Karpů, velkýho šéfa, Big Bosse, já, Wafters 24 mm, Peťa 24 mm klasický bojdý v dipu, k tomu vlastně přidává plovku banán nebo pepř asa. Tahle kombinace prostě funguje, takže Big Boss, prostě magnet na velký kapry. Wafters, Big Boss, paráda. Zlučkový double. Takže ranní dublik na rozloučenou. Oba dva na Big Bosse na Waftersku.
Tak druhá jarní výprava se chýlí ke konci a těšíme se sem zase vrátíme. Přesný počet záběrů a úlovků se nepamatuju, ale hranice byla určitě přes 20 kusů. Největší 23-40, Peťa, krásný šupík, osobák. Mně se podařilo 19:40, tak se sem zase za 2 měsíce vrátíme, tentokrát na místo číslo 18 a věřím, že se nám zadaří.